Váš politik se často narodil na billboardech nebo v politických funkcích. Víc toho, jak si v životě nestihl, možná ani nikdy pořádně nepracoval. Těžko mu budete vysvětlovat, co potřebujete. A vztah k vašemu kraji určitě před volbami vroucí. Zjistěte si, kde se vzal. Celý můj život je zmapovaný. Vím, co je to pracovat v tiskárně, v lese, v kovárně, na jevišti, ve výtvarném ateliéru, v rádiu nebo v televizi. Vím, co je to komunální politika a spolupráce s ministerstvy nebo chartou evropské bezpečnosti. Narodil jsem se ve Slaném a moje rodina pochází z Litoměřic, Terezína a ze Studeněvse. A sem do Národopisného muzea a skanzenu v Třebíži jsem jezdil pomáhat tatínkovi. Tuhle ceduli původně maloval on. Nežiju ve virtuálním mediálním světě, ale mezi vámi. Možná jsme se potkali na brigádě, v hospodě u piva, anebo tady na návsi. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Ano, bude líp.cz.